Nedílnou součástí tohoto experimentu je i výběr svatebních šatů a obleků, protože udělat dobrý první dojem je velice důležité. Dobrý den. Já jsem Vlaďka, vítám vás ve svatebním domě Numance. To je zajímavé jméno. Děkuji, těší mě. To je moje sestra Martina. Martina Kučová, těší mě. Já neměl pravdu, jako fakt je to sluší tamto, že to bude hezký. A ještě jsme neviděli ty jiný barvy, takže... Let's take it nice. Wow. Jsi furt můj brácha? Jsi to ty? Jako, to jsem se vždycky těšil. Já se mi podíváš do zrcadla. Koho vidíš, pověc. Ženicha. No? Ale vidíte, proč je to této figura? No, ale vidíte, co se stane, když vidíte smoking, co se stane? No, ale vypadá to hodně hezky. Kadry dává tý, vždycky tý ženě, dává vždycky pocit, jako že je milovaná, že je krásná, vždycky umí prostě naslouchat, umí být prostě strašně vstřícný a je rodinný typ, takže jako ten to zvládá. Tak máme vybráno. Děkuju, vybrali se to krásně, děkuju moc. Tu samou dobu dostává Andrejina vysněná svatba už jasnější obrysy ve svatebním domě Nuance. Dobrý den. Dobrý den. Andrej Eliáš. Dobrý den. Jste nevěsta. Jste nevěsta. To gratuluji, to jste tu správně. Tak Andrejka je rodinný typ, za svoji rodinu jako by dala cokoliv. Nádherný. Tak to vám moc nejde, no. Ale prostě není to jako Andy a já furt jí tady vidím o 10 let třeba jako starší. Nádherný. Já se taky myslím, že jo. Já jsem jich prostě úplně našla. Takže to jsem krásná. Je to 100%. Ženich, ten se z toho sedne na prdel. Kadri je rozhlu, který má srdci na dlaní. Myslím si, že se s ním nebude určitě nudit. Kadri je zábavnej, vtipnej, jestli dostane nevěstu stejného typu, tak určitě si myslím, že by to mohli dotáhnout do vítězního konce. To jenom prostě hobby. Já bych nestrhnul na sebe celou tu zodpovědnost za to, že jsem ho do toho namočil. Byla to docela týmová práce, bych řekl. Vymysleli jsme to s přítelkyní a se ségrou. Ani jsme si nedokázali představit, že to dojde tak daleko. Ať tam přijde jakákoliv, to by žádná neodolá. Jako, to si nemyslíš. Já jsem pojmula, fakt se ptá. No to si píš, tak jako. Tak já až na tý reální svatbě. Já vám moc děkuju. Já si myslím, že jako poradci jste byli skvělé, no nevěsta to je bez komentáře a já bych navrhla, že ty nejkrásnější šaty zapijeme. Na řadí.